Víš, kdy ukončím video? Ano. Až umřeš. Až umřu, jo? Mhm. Dobře. Nazdar, tady klidí se dívat, tady jsem tady spolu s Nerem. Je, péro, zdraví ti, Nero. Jak tu plaveš? Kamo, a jak dělám s těma rukama? Ty se protahuješ docela. No, úplně, jak buď jak kdybych oslavoval, jakože jsem dal gol ve fotbalu, anebo jak kdybych chtěl někoho obejmout. Můžeš mě obejmout. Tak nic. A dneska si jdeme zahrát Tsunami Survival. Jo, a jdem přežívat. Jo, musíme, úplně musíš vylézt co nejvíc nahoru, abys přežil. Jo, takhle. Jo, jasně, ona se voda bude zvedat jenom. Mně budou různý wavky chodit a podle mě tady to je docela easy mapa. Jo, no to ještě vpluje. On se zvětšuje. Jo, takhle, už chápu. Wow, ty jsi na to přišel až tady, ty jsi doma je borec. Děkuju. Já jsem skoč mi na hlavu. Můžeme skočit na hlavu? Jo. A? Já skočím tady týpkovi na hlavu. Ne, skoč mi na hlavu. Počkej. Tak, dobrý. Jak mi tě šoupnout do vody? Co kecáš, nechtěl jsem tě šoupnout do vody. Já jdu tady na to. To není pravda, jsi vůbec nechtěl šoupnout do vody. Ne, proč mě tak jakože nenápadně podržuješ? Co kecáš, to není pravda. Dobrý, jde vejva. Jo, na mě to kámo, říká musím ta první dí nic neudělá, ta první dí jenom proč chrá nohy, prostě pohladí. No, jsem rád. Tady kámo žabák. Ale to jsou docela jednoduchý mapy. Mm-hmm. Tady stačí tak. Pak vylézt jenom nahoru, no. Jako pak jsou tady ještě těžší mapy, jo. No, nevím. Já to hraju teďka poprvý. Jo, takhle. Nebo jako zkusil jsem si jednu testovací hru, ale mapy nevím, jaký tady přesně jsou. Mm-hmm. Kámo, koukej na ní, tady žabák. Má Roblox čepici. Prostě je sakra jenom zelený. Jak můžeš říct, že je žabák? No, tak zelený jak tráva nebo žabák. Je to Shrek? Ne, Shrek se neusmíval. On měl hnusnější výraz. To je jedno, může to být Shrek, nebo je Shrekovo dítě. No, to by musel být menší zase. Jeho děťátko prostě. No, jako Matílko jak sportovec. To je jednoduchý, tady přežívá strašně moc lidí. No právě, musí někdo už vypadnout z kola ven. A já se potřebuji napít, já si potřebuji asi pro pití. Mhm. Já to stihnu za 7 sekund, běži. Musí pro pití. Já si to nestihne, čekujte to. Ty vlastně právě v kuchyni. No, tak ten to jak, ten otevře jak rychle tu lednici. A nový a zpátky. To teď? To teď, jo, jasně. Tak slyšel jsem, jak to nebo to, že to vyrazil tu lednici. Jsem tu, cože? Že to bude vyrazit. Počkej, kudy mám jít, kam mám jít? Jo, tady nahoru. Holka, uhni! Dobrý. Dobrý jsem tady. Nice. Jo, to je jovna. Já spočím, já skočím! Aha. Já jsem tam byla díra. To mě mrzí. Nevadí, já si jdu otevřít Coca-Colu. Tak jo, já ještě přežívám tady Lamborghini. Teda Lianobor. No, co to zase čelo? Omlouvám se, musím se napít. Já ho zhodím. Tak ne. Prostě jednoduchý, no to jsi docela prožil ten... Doufám, že jsem vám všem udělal chuť na Coca-Colu. Tak, a tady byl někde ten Shrek? Ale on zdrhl. Jo, tady je. Aha, přežil jsem. Čau Shreku. Jdem na další wave. Pizza, to jsem řekl pizza. Počkej, budeš v té další wave taky? No jasný. Tak bomba. Je tady nějaká Adriana Dzakula? Drákula? Ne, Dzakula. Mhm. A skočila mi na hlavu Dzakula. Castle, takže jsme v hradě, na hradě. Nice, na hradě okoři. Bo zvonky už nehoří. To jsou světla. Jo, bílá paní šla už dávno spát. Počkej, proč by světla nehořily, to je blbost, ne? Uhněte! Kam jsi chceš jít spou? Já jsem ve věži. Já jsem skoro umřel, protože oni se tady spou všichni. Mm. Nestrkejte! Já jsem ve věži, což znamená, že mám naději na to, abych přežil. A tady má týpek robotickou ruku. Oni mě schazujou! Uhni! Tak... WTF? Ono se to rozpadlo! Ježišmarja, oni furt musí strkat. On se rozpadl ten hrad. Dobrý. Tak se přežij sám. Já přežiju sám, že jo? Dobrý. Pohodinda. Do vody. To je strašná pohodinda tady teďka. Jo, pro tebe je to asi pohodinda. Jo, je to pohodinda. Nic se neděje, tady krásně vyhlížím. Toto to dostaneš nějaký koldiásky. Kolik máš to přežití nahoře vpravo? 3. Já mám 4, haha! Library, to už bylo sakra library, ale tak dáme si znovu library, mě to nevadí. Jo, to je jednoduchý. Jo, bych tady tak přečetl nějakou knihu. No, tady týpek, co má robotickou ruku a nohu a kouká nám jak vrah. Kámo... Já nevím, jestli tam budu muset přeskočit. Dobrý. Jo, bych možná měl jít radši asi na tu druhou stranu. Ne, v pohodě, ono to víc nejede. Ok. Tak dobrý. Ale on se ani nerozpadává, prostě nechápu. Je to divný. Ten tady.
prase. Ty máš to říkat. Já tam chci skočit, ať už to přestane, ta voda. Hmm. Já to risknu. Tři. Hm, no, nic. Tak nic. No, kdo tady vystřelil? Co bude teď za mapu? Bude střílit z luku. Co si myslíš, že bude za mapu? Rychle, rychle, hádej. Věž. No. Stromový dům. Jdu dovnitř. Jdu nahoru. Jdu to naběhnout. Běžíme. Rychle, už se toto zvedá. Dobrý, to bude blbý tohle. Tak to bude za boj. To je docela boj o to. Já tam, jo, dobrý, lezu jsem tam, nice. Já nelezu, já jsem mrtvej. Oni mi tady stekají. Jsem nahoře. Já bych jim rozmáčkl hlavu. Řekl jsi tak nějaký efekt? Byl jsi přijel nějakého videa prostě, já bych jim rozmáčkl hlavu. Kámo, všichni, jak supy se tam zbíhali prostě. Já to viděl, ale já přeskákal. Tak, dobrý, už jsem přežil. Kolik máš kámo přežití? Nevím. Jsi řekl na sraně. Neřekl. Já si dám Bersi totiž. Víš, kdy ukončím video? Ano. Až umřeš. Až umřu, jo? Mhm. Dobře. Dobře, tak to zní jako výzva. No, za první nahoře na tom stromě. Najso! Pa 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 pa. Čus. Čau. Proč tady zakrám... No to není deštník, kam si to je deštník? To je paragliding. To je svýma tady jak frajeři. Konečně se tam moc necpali. Jo, tak teď to bylo rychlý, že jo, to nabil prostě úplně rychle. No, protože slyším prostě jak umírají. Uf. Ten balónek, jak vypustil někdo, prostě nahoru. Tak tohle je jinak Playboy. Pláže. Dílku. No ale koukám jak ty, z Titaniku. Já tě chytnu ze zadu. Fuj. No. Nebylo to divně, kdybys mi strčil dolů. To bylo hodně divně. Tak ten týpek má jaký divný tělo. Jo, nemůžu se mu smát. No, že jsem říkal, že vypadá jak z toho, z Zac Efron. Tenhle. Jo, aha, já myslím, že myslíš tady tohle. Ne, nemyslel jsem toho plavčíka. To je Zac Efron. Outpost. Zac Efron. Outpost. Jo, jsem spadl. Rychle. To je jednoduchá mapa tohle. Jo, tohle přežijeme, prostě kdybychom nechtěli. Mám coinu. Nestrkej mě! Mám druhou coinu. Oni jsou tady úplně agresivní. Jo, tak oni chtějí všichni vyhrát, že jo. Hele, vidím tě. Nevím, co to je za vajíčka. Já bych řekl, že to jsou pískový pytle. Dobře, tak já jsem si sedl krásně za ten pískový pytel. To jsou prostě, ne, za něj, ale si sedl. Ne, za něj, jasně, no. Sedím a koukám. Já taky sedím. Holka mi sedí na hlavě, teda stojí. Prostě jsou taky ty pytle, že když máš potopu nebo nějakou povodeň, tak to tam dávali, to bylo vždycky ve filmech. Tam dávali jako barikádu. Jasně, jo. Byla to spíš hlava něčí, ale je to jako chápu. No vypadá to jak nějaký bombony, nebo marshmallow. Marshmallowny, jo, přesně. Tak, co bude teď? Vypadá se do přešití, to se mi líbí. 13 sekund. Tak, no. Co je? Jsi jak stojíš a prostě čekáš nějaký trenér. Forest. Jo, Forest Gump. Tak tohle bude... Ježišmarja, oni jak se tady cpou. No, můžem plout jenom na baráku. Čau? No, jenom na baráku. Jo, tak dobrý, se na to to nepotopí. Já jsem chtěl nějakou těžkou mapu. No já taky budeš, právě. Kde budeš muset jumpovat prostě hodně a nějak... Ale oni se tam všichni pletou, takže to je stejně jedno. Oni nevím, proč jsou na stromě, oni prostě na stromech čekají. Já čekám na ten moment, kdy umřeš, protože pak video končí, že jo? No toho se nedočkáš, ale. Takže mi třeba i hodinu do video. Nepocit mě. Já stoupnu tady Bradymu na hlavu. Ty si jako věříš, že hodinu? Já si věřím. Že hodinu? Já si věřím. Hodinu. Jo, klidně. Tak to jo. Klidně, já se k tomu posadím a jdu zapnout tryhard mod. Tak to jo, hodinu. Prostě hodinový video, nevěřím tomu, že to zvládneš. Doufám, že bude nějaká těžká mapa. Uvidíme. Chechtur, tu. Víš, co by mohlo být? Mohl by být ten castle, kde jsi umřel. Aby se to rozpadlo a... No, tak to by nemohlo, to je dobrý. Prosím, Matěj, castle. Pojď.
vůbec. To je jiný! Dobrý, tak už jsem se lekl, tak... To je jiný! To je fejkový castle. Oni mě zradili, to nebyl tam ten. Já vím, tam ten byl větší, že jo. A tam ten se rozpadal, tady to je z kamenu. To se nerozpadne, to je tvrdý kámen. No, kde to vytesali to, domoroci. Ale to jsou jednoduchý mapy. Mě strašně mi vadí, jak všichni prostě do tebe naráží. A počkej, stůj jenom, stůj na místě, stůj na místě. Tady jaký rapper. No má docela chain. No právě, je černý a má chain. Stůj na místě, nehybej se. Mě zajímá, když do tebe drcnu, jestli se hejbneš, protože oni mě drcají a já se hejbu. Řekni mi, jestli se hejbeš nebo ne. Jo, měl by to. Jo, hejbu se no. Můžeš někoho takhle zhodit, no. No tady dlouhá, no. Ano, to trvá strašně dlouho. Já jdu zhodit kámo žábu. Jo, já jdu tady blondiáka jdu schodit. No, jsi... já jsem zhodil Shreka. Počkej, ale... To je těžký schodit někoho, když neavkuje. No jako jasně ho navkoval, no, nebo stále prostě nevkoval. Já tady si tady schodil tady tu holku. A! Ne, asi... Ale ona navkovala, ona začala hejbat teď. Uvidíme. Já chci tam ten castle. Dobře. Jako chápu, že chci, abych umřel jako jo, ale... Tak prostě končí video, To je, myslím, že on, no. No jasný. Yes! Kurňa. To bude hodně těžký, tohle bude hodně těžký, kamaráde, tohle bude hodně těžký. Doufám, že se tě rozpadne castle. To bude hodně těžký, počkej, tak. Já tě budu vyhlížet. Super modlím. Prosím! Ne. Prosím, zemři. Ne, musím přežít. A kdy spadl ten castle vůbec? Já vůbec nevím. Už padá! Prosím! Ne, prosím. Ono to je podle toho, kolik tam je lidí, no. A tady ten, nespadne. Doufám. Bych ho musel tam naběhnout a strčit ho. No, už se rozpadá, ta věž. Já vidím, že se rozpadá, no. Ne. Jako... Týpek mě furt chtěl shodit, týpek se snažil mě shodit. Půjde mě ten Ne. Prosím, jo! Prej hodinu, Marku. Já bych tu mapu vymazal. Já bych ji prostě vymazal. Prej hodinu. No nic, tak video musí skončit. Můžem se tady rovnou rozloučit. Je to nespravedlivý. Tady je Pinky Tower, vylezem nahoru a rozloučíme se. Ne! Fajn. A mě někdo schodil, uhněte! Dobrý. Tak, počkat, jak mám vylíst úplně nahoru? Tady po boku. Dobře, tak já polezu po boku. Jseš úplně nahoře? Jo, vidím už tě, tady jsem. Tak jo. No nic, tak my doufám, že se vám video líbilo. Marek bohužel zklamal, teda Nero. Já už nevím ani, já mu říkám prostě Nero, Marek. Jsem zvyklý mu říkat Marek už. Už to pro mě není Nero. Marek Vachut, jo. No nic. Je mi to líto, prostě hodinu jsi to nezvládl. Zvládl jsi to pouhých 14 minut. Oj, to je krátký. Já čekal, že třeba půl hodinu. Ale věřil jsi jako. Takže lidi, můžete dát like aspoň pro něho a můžete napsat Rip Nero do chatu. Tak jo, mějte si krásně a u dalšího videa čus. Čus.